právě to jenom za to bude ten právě příjem. Tam dva lidi je probíhá vyprošťování toho kolu jezdce. Kdyby tam si byli v zásahu, probíhá vyprošťování toho kolu jezdce. Dvě osoby jsou ještě nadozvané, kdyby tam ještě do první policie České republice jezdala. To je pěkný na koně, co tam to je. Pacej koš. Ale? Dále se tam.